A vlastně potom tady na pivovaru, tak už s tou skupinou jdeme i my, povídáme o pivovaru jako takovým, ochutnáme tady nějaký piva, většinou tak 2 až 3 vzorky. Takže máme nějakou základní řadu, kde máme i ležák, i prostě nějaký průřez základníma pivníma stylama a pak jedem limitky, sezonky, hrajeme si, jak se říkal, právě s barrel agema. A je to poměrně hodně chmelený pivo, jak na hořkost, tak na aroma. Potom kvasí novým kmenem kvasinek, tady u nás to distribuje Fermentis, ty LA01. Jo. My jsme vlastně pivovar začal vařit pivo loni na konci září. V prosinci jsme měli pivo k dispozici. Měli jsme ho hezky nastáčený do sudů a týden byly otevřený hospody a pak se to zavřelo na půl roku. Tak tady je to hodně namíchaný, protože jsou tady sudy po bílém víně, po červeném víně a po české whisky. Ta je zase ve variantě nakuřovaná a obyčejná. Přátelé, dobrý den. Vítám vás u dnešního dílu Osobností piva. Se mnou, s Honzou Grmelou. A mám tady s sebou 2 hosty. Lenku Strakovou. Ahoj. Ahoj. A Michala Škodu. Ahoj. Ahoj. Oba jsou z pivovaru Prout. Takže vás tady u nás vítám. Teda vlastně vítám sebe u vás, protože jsme u vás pivovaru. Vítej u nás. Děkuju. Co by mě zajímalo, kdo vlastně vyslal koncept Proutu? Protože je to taková docela unikátní záležitost. Jak to celý vzniklo? Kde se to vzalo a kde to vůbec bylo? To bude na otázka na mě. Ne, ono je to tak svým způsobem otázka na nás na oba. My jsme vlastně se potkali s Lenkou na projektu Volba sládků, kdy já jsem měl na starosti marketing a obchod a Lenka dělala vlastně receptury společně s dalšíma sládkama a už v té době si v Prazdroji pohrávali s nějakou myšlenkou toho mít vlastně menší pivovar. Tenkrát na to ta firma ještě nebyla úplně připravená a možná ani ten trh. A pak se ta myšlenka vrátila vlastně po tom, co nás koupili Japonci a trošku se tady rozkoukali, tak najednou zjistili, že vlastně možná to není až tak špatný nápad. A ta myšlenka se obnovila, začala se připravovat projekt. Co to znamená tenkrát? Jak to zhruba? Nějakých 5-6 let zpátky to bude, no. No, 5-6. Takže to už není úplná novinka tady tenhle projekt. No, ale v té době to bylo opravdu jenom ve fázi nápadu. Vlastně reálný projekt se začal připravovat před 3 rokama. A nebylo by třeba lepší si nějaký fungující pivovar koupit, než stavět na zelené louce de facto jako novou záležitost? Tak my to tady úplně na zelené louce nemáme, to se rozhlíneš okolo, ale tak jako byla to možná jedna z možností, ale pro nás tohle bylo jako lepší, že jsme byli sami u toho celého vzniku. Mohli jsme si sami nadefinovat, jak to má ta technologie vypadat, jak ten pivovar má vlastně fungovat a tak dále, takže nakonec se zvolila tato varianta. Čili se dá říct, že jste autory tady toho projektu? V současné podobě technologické, kterou tady vidíme za náma? Asi by bylo lepší říct spoluautory, protože samozřejmě jako my bychom to neuměli postavit sami. Měli jsme taky nějaký poradce a projektanty a lidi, kteří nám radili, jako když jsme říkali, kudy to pivo budeme chtít vodit a co všechno do něj budeme chtít dávat, tak nám pomáhali s designem té technologie a dávali nám třeba vybrat, co všechno existuje na trhu, že jsme taky jako nevěděli úplně všechno. Byli jsme zvyklí jenom vlastně na to velké zařízení, anebo potom na hodně maličkatý. Jo. A mezi tím je hrozně velký prostor, takže jako spoluautoři, to je fér. Jaké jsou vaše role v rámci pivovaru? Jak jste se k tomu dostali? To už jste teda častěji odpověděli tou volbou sládku, že to asi bylo přirozený proces, ale jak to máte rozdělený? No ale tak já vlastně mám, moje pozice se oficiálně jmenuje teda ředitel pivovaru, přestože se úplně za ředitele tolik nepovažuju, ale mám na starosti vlastně komplet celý chod pivovaru, ať už výrobní, tak obchodní část, ale vlastně tu výrobní část má hlavně na starosti Lenka, který do toho já moc nekecám, takže takhle to máme tak nějak rozdělený a víceméně jako se snažíme na všem shodnout a zatím to funguje, zatím jsme nepotřebovali třetího rozhodovatele. Jo, Michal je dobrý v těch obchodních marketingových věcech a vlastně jako třeba já vůbec nemusím řešit, vždycky se to dozvím, jako povídáme si o tom a mě potom zbývá to ostatní, jako aby jsme měli všechny suroviny včas, když chystáme nějaký pivo, tak co do něj budeme dávat nebo přípravu nějakých vzorků. A vůbec potom chod tady toho pivovaru. Máme nějaké odhady třeba prodejů, tak
zase, aby jsme stihli včas nastáčet, že se to všechno učíme a jedeme takovým trošku přískokem, tak je to, velká to mi tak nějak stačí. Promiň, je to velká divočina se z toho velkého pivovarnictví, ač teda si vlastně vařila pokusným pivovaru. Je to jako velký rozdíl z toho velkého pivovarnictví se dostat semka do toho menšího, do toho řemeslného? No, velký rozdíl je v tom, že se najednou staráš o všechno. V tom velkým máš na starosti třeba jeden úsek, staráš se třeba jenom o jednu varnu. A co je před tebou a za tebou, tak vlastně moc neřešíš, protože jako něco přijmeš a něco odevzdáš. A důležitý je, že to, co odevzdáváš, je v té kvalitě, která má být. A dál vlastně zase je za tebou někdo další. No, tady si to samozřejmě musíme řešit celý sami a musíme si to navzájem dodávat včas. Tak to je asi největší změna, jinak to pivo se přece vaří pořád stejně. Kolik vás tady vůbec je? Viděl jste tady jednoho kluka? To jste ve tři? Nebo je vás ještě víc? Ne, jeden šel domů už ve tři. Takže jste čtyři dohromady? My jsme tři ve výrobě, dva plus já. Máme ještě jednoho kluka vlastně teďko ve skladech, který balí a vydává všechno pivo. Pak tady máme jednoho údržbáře, takže to je vlastně pátej a Michal šestej. Plus máme ale ještě jako mimo pivovar výpomoc vlastně jednu slečnu, co se nám stará o všechny systémy a takový to zadávání, vyrábění piva do SAPu. Jo, takovou tu administrativu. Plus pak máme vlastně dva kluky, kteří se nám starají o rozvozy a kontakty s hospodama, hlavně v Praze a v Brně. Čiže tady v Plzni si to tak nějak zvládáme v oběd sami. Takže to už jsme na devíti, ne? Tak osmi z devíti. Osmi. Osm. No, plus teda jako vlastně ještě pak máme jako takový brigádníky, nebo snažíme se, když jezdíme stánky, tak aby ty lidi taky to nebyly úplně jako úplný neznalci, takže se snažíme mít jako stálý brigádníky. Máme party, jednu v Brně, jednu v Praze, jednu v Plzni, který jezdí vlastně ty stánky pro nás a který jako o tom pivu by měli aspoň trošku něco vědět. No. Využíváte třeba i jako lidský zdroje z prazdroje, nebo to je úplně samostatně a vy si to teď řídíte sami, ty lidi, a oni mají svoje lidi a nemíchá se to? Částečně využíváme, my máme trošku výhodu toho, že vlastně to nastavení je takový, že jakoby směrem k tomu, co chceme vařit a jak to chceme prodávat, tak máme víceméně volnou ruku. Na druhou stranu si vždycky můžeme šáhnout do prazdroje a říct, hele, potřebujeme tady změřit něco v laborce, nebo potřebujeme objednat suroviny přes nějakého dodavatele, nebo potřebujeme poslat pivo z Plzně do Prahy, tak můžeme využít třeba kamion, prostě, který tam jede s prazdrojským pivem, a pak už máme vlastního kluka, který má svůj chlazený sklad a sám si to pak rozváží v tom regionu. Takže využíváme ty zdroje tam, kde se nám to hodí. A tam, kde se nám to hodí, nehodí, tak se snažíme jako být co nejvíc samostatní. No. Rozumím. Jana Olšovská v březnu mluvila o nějakých pokusech s chmelem, který se u vás dělají. V jakým je to stavu, v jaké je to fázi? Můžete mi tomu něco říct? No, to o tom mluvila hodně brzo. To bylo zrovna vlastně období, kdy jsme dostali ten projekt, takže celá ta akce startovala. A my přijdeme na řadu třeba až za rok. Teďko se vaří várky přímo na výzkumáku. Testuje se tam minimálně 8 novošlechtěnců. Porovnávají se vlastně nějaký slibný chmele, který můžou být odolný proti suchu, ale zároveň budou nějak aromaticky zajímavý. Takže se to vaří jak na ležáku, tak na ale. A hledá se, jako, co je perspektivní, a až tady tím sítem projdou, řekněme, dvě nebo tři nejzajímavější odrůdy, tak pak by měla přijít ta naše část, že budeme vařit vlastně větší várky a chceme to pivo dávat do prodeje, aby jsme měli nějakou reálnou odezvu, ne pořád jenom komise kolem stolu, ale opravdu zákaznickou, který chmele voní a který chutnají. Takže myslím si příští rok nejdřív. Dobře, tak já se pak se znovu zeptám, že se uvidíme na nějakém festivalu a budu zvědavej. Tak ono to určitě bude v názvu toho piva. Až ta situace přijde, tak se o tom dozvíš. Takže přátelé, pak si to najdete snadno, protože to poznáte podle obalu piva. No a jak vlastně vy máte koncepčně nastavený ten pivovar? Pochopil jsem, že děláte jako ležáky, děláte svrchňáky, veselý pivo, tady vidím nějaký ležení v dubových sudech. Kam byste se všude chtěli jako rozvíjet? Tak my to máme tak jako hozený, že vlastně
jako náš hlavní cílový segment i tím, že jsme jako vlastně furt součástí toho Prazdroje nějakým způsobem, i když se snažíme být hodně nezávislí, tak vlastně ten segment pro nás je hodně omezený, protože máme prostě ochutnávkový pivnice, pivotéky, takový ty podniky, které vlastně Prazdroj nemá pro ně žádnou jinou nabídku, tak to je víceméně takový to naše hřiště. A na druhou stranu máme prostě pocit, že kdybychom dělali jenom jako limitky a jenom speciály, tak by to asi nebylo úplně ono, nebo by to prostě plnohodnotný pivovar. Takže máme nějakou základní řadu, kde máme i ležák, i prostě nějaký průřez základníma pivníma stylama, a pak jedeme limitky, sezonky, hrajeme si, jak se říkal, právě s barrel agema, a to spíš je taková věc, která nás jako víc baví, než by to přinášelo nějaký velký biznis, ale zkoušíme si na tom prostě zajímavé věci, které jsme nikdy neměli možnost si vyzkoušet dřív. Jasně, tím mě trošku přivádíš k otázce, jak se vlastně liší situace, když tady Franta s Pepou vydělají na podnikání 50 milionů, řeknou si, hele, teď si postavím pivovar, bude to super, a vaše situace, kdy si postavíte vlastně sami sobě pivovar, aniž by byl váš, jak je to rozdílný, čím se to vlastně liší? Když máte jako nad sebou tu korporaci a teď jako se rozhoduje o tom, do čeho se investuje, co se koupí, je to jako nějak omezený, nebo máte prostě jako tady máš prachy a dělej si s tím, co chceš, jak to celý funguje tohle to? No, to je taková ta hranice, kterou já jsem vlastně taková ta osoba jako na rozhraní, že se snažím vlastně, aby všichni ty lidi tady v pivovaru tak vlastně fungovali tak, jako kdyby to bylo vlastně jako malý pivovar jejich a vlastně si budujeme nějaký své místo na slunci. Na druhou stranu jako část té mojí role je i v tom, že musím jakoby za ten pivovar koupat v rámci toho korporátu. Takže musím hledat peníze stejně jako u jiného investora. Prostě pro nás je Prazdroj prostě investor, který má nějaké očekávání. My ty očekávání s nějakým způsobem slaďujeme a snažíme se je naplňovat. Můžeš to trochu rozvést, ty očekávání? Nemusíš jako konkrétně, ale jako spíš čeho se to týká? Objemu výroby nebo já nevím, tržeb, nebo o čem se bavíme vlastně? No, víceméně my jako do Prazdroje, když to vezmu jako čistě technicky, tak my do Prazdroje vlastně vstupujeme jako jedním finančním číslem. To znamená prostě zisk nebo ztráta. Máme oddělené účetnictví, kde jsou prostě zahrnutý lidi, odpisy toho zařízení, suroviny, všechno vlastně. Jo. Takže vlastně samostatné hospodaření. A na druhou stranu, jako ten pivovar, ta investice do toho pivovaru byla poměrně veliká. Prazdroj očekává nějakou návratnost jako v řádu třeba 10 let. Ale neznamená to, že nemůžeme si říct o další jako finance, kdybychom potřebovali nějakou expanzi, což je ale potom zase odvislý od toho, jak se bude tomu pivovaru dařit. Takže je to fakt jako nastavený takovým jako podnikatelským modelem, prostě funguješ, můžu ti dát víc, nefunguješ, nemáš nárok. Jako. A je to jako spíš volný, nebo je to spíš svázaný? Tím myslím, jako jestli jdeš prostě s nějakou prezentací na nějaký ten board meeting a tam jim říkáš, že tohle je jako super, sice to stojí strašnou raketu, ale já to prostě chci, a oni řeknou, tak fajn. No, takhle to... Nebo ti takhle plásnou a řeknou, ne, tady musíš ještě vydělat 3 miliony a pak možná ti něco takhle, dáme. Takhle úplně jednoduchý to není, no, je to spíš hodně vysvětlování, protože prostě ten segment funguje úplně jiným způsobem, craftovej, a i vlastně celý ten scale toho, ta velikost a investice do těch technologií a různý typy technologií, tak to vlastně funguje úplně jinak než ve velkém. A úplně stejně funguje i obchodní model, všechny tyhle věci fungují jako trošku jinak. Takže je to jako o spoustě vysvětlování vlastně, jak my potřebujeme, aby jsme fungovali, a pak na základě toho jako dostaneme schváleno zase, že můžeme nějakým způsobem pokračovat dál. Ale je to jako dobře nastavený, aspoň doufám nebo myslím si v tom, že to není žádný jako mikromanagement, že opravdu nám nikdo neříká, jako je ten kyseláč dost kyselej, nebo jako proč chcete zrovna vařit pivo s kafem, takhle to jako fakt není. Je to spíš na nějaký úrovni strategických diskuzí, kam se chceme jako pivovar posouvat, jestli chceme třeba expandovat do zahraničí, jestli chceme dělat plechovky, jo, spíš takovýhle jakoby větší rozhodnutí, tak tam ta diskuze vlastně nahoru vždycky nějak probíhá. Probíhá většinou směrem ke generálnímu řediteli, protože my vlastně reportujeme generálovi, nejsme ani pod výrobou, ani pod marketingem, ani pod obchodem, reportujeme přímo generálu. Čili generál ví se to, jak funguje mini pivovar? V podstatě jo, no. To může být někdo docela složitý úkol, když jako si představím, že ty lidi, já jsem takhle měl jednou v pivovaru exkurzi z jednoho nejmenovaného velkého pivovaru, a když jsem jako se díval, jak ty lidi koukají na to, že to v životě neviděli, tak to může být asi komplikovaný někdy docela, co? Je, no. Na druhou stranu, když tady byl poprvý, tak už jako konečně trošku pochopil, jako vlastně o čem to je.
a my teď máme novýho generála, tak je to zase víc jako vysvětlování a víc nějakých diskuzí. Na druhou stranu jako ta základní myšlenka furt jako platí a my se tak nějak budeme snažit, aby jsme prostě pokračovali dál a nějakým způsobem se rozvíjeli, no, protože ta kapacita tady vlastně je, tak teď jsme vlastně úplně na začátku, máme zase u první sezonu a z čehož půl roku bylo zavřeno. Je to náročný období na stát pivovaru. Ale už se taky byl podívat, i když nový generál, tak vlastně tady byl nedávno a není to, že by o nás někdo rozhodoval od stolu, ale prostě přijde se bavit sem a pak je to asi jednodušší, když vidí prostě, jak to tady funguje. Jo, vidíte rozdíly. Máte jakoby nějaký cíl, ty jsi trošku nakousil tu kapacitu, tak jak to vlastně tady u vás je s kapacitou a cílem toho pivovaru? Čeho by ten pivovar měl dosáhnout? Protože když jsem sem přišel, tak jako spadla mě brada, jako málo kdy mě spadne brada, když jdu do pivovaru. Už jsem taky jako pár pivovarů viděl a naposledy si vzpomínám, když jsem přišel do Heinekenu, tak tam byla jako gigantická fabrika, kde jsem pak jako čuměl, jakože wow, co to je. A dneska se mi to stalo znova. Tak jako, kde vlastně je ten váš cíl? Jako, tady se tam jako plní tanků a vařit, já nevím, 50 tisíc nebo 100 tisíc, nebo kolik vlastně toho piva chcete dělat? To je moc. Tak jako jak říkal Michal, my jsme se teď rozjížděli do takového zvláštního roku, tak třeba pro mě by byl první cíl, jako že by ty tanky byly plný, že by jsme vařili pravidelně a že by jsme si zažili takovej ten jako útočný systém, aby jsme vůbec věděli, jakou kapacitu jsme reálně schopni tím pivovarem prohnat. A na základě tady toho potom řešit, jako potřebujeme vařit víc nebo budeme stáčet celý týden, protože teď je to pořád opravdu jako přískokem. My třeba den vaříme a dva dny stáčíme, mezi tím jsme něco mezi tankama, nebo dva dny vaříme, dva dny stáčíme, tři dny stáčíme. Takže jako pro mě třeba by bylo, že se to rozjede tak, že se celý týden vlastně dělá všechno a bude k tomu pravděpodobně potřeba víc lidí, ale uvidíme jako ten reálný stav, co ten pivovar umí a jestli potom bude potřeba vařit víc, když bude odbyt, tak třeba můžeme uvažovat o tom, že přidáme nějaký tanky. Takže ta varna naše má docela velkou kapacitu tím, že můžeme vařit víc várek za den, tak si myslíme, že úzký místo budou tanky. No, takže sky is the limit. Bychom potřebovali přistavovat, když to půjde. No. Čili nemáte takový to, jak někteří mi říkají, no já bych chtěl zůstat malej, já si chci uvařit maximálně těch 5 000 a už jako nechci přesto za žádnou okolností jít. Tak u vás to takhle neplatí? Já myslím, že tohle asi není úplně jako, nebo takhle pro nás, jako jestli to je hranice 5 000 nebo 10 000 nebo možná 15, jako to asi teď nedokážeme odhadnout. Jako pro mě osobně to třeba spíš je o tom, že teď tady máme tu budovu v nějakým, viděl si na varně, že ještě poměrně jako rozestavěném stavu, je to krásný historický barák, máme s ním nějaký další plány, chtěli bychom to tady oddělit od areálu, chtěli bychom tam mít hospodu, chtěli bychom tam mít nějaký sál kulturní, ale to jsou věci, na které se opravdu musíme vydělat. Takže pro mě třeba ten cíl je jako prokázat, že vlastně ten pivovar fakt má jakoby tu sílu a tu kvalitu na to, aby nás ty lidi pili, aby ten výstav byl finančně zajímavý a na základě toho vlastně dodělat tu budovu do nějakého finálního stavu, kde se budeme moct už ty lidi opravdu přivítat v krásném jako hotovém prostředí, dělat tady kulturní akce a tak. Dá se říct, že ta značka Plzeňský Prazdo je spíš výhoda nebo nevýhoda? Jak na to vůbec se reagují jako hospodští a vaši zákazníci, ti třeba co jako jsou překvapení, že vlastně jste Prazdroj a nejste Prazdroj? Jak se to chová? Tak my se to snažíme, jako prvně se to jako snažíme neschovávat, protože prostě jsme v součástí Prazdroje, jsme zaměstnanci vlastně Prazdroje, jsme jedno ičo. A navíc jsme ještě ke všemu hrdí odchovanci Prazdroje, minimálně já s Lenkou teda. Takže pro nás je to vlastně jako podstatná součást toho, co se nám tady podařilo vybudovat. A některý lidi na to reagují líp a některý hůř. To asi tak nějak je jako úděl celého toho projektu a s tím jsme dopředu tak nějak počítali, že to pro někoho může být jako otazník nebo překážka nebo něco. Na druhou stranu vidíme, že i spousta lidí jako i z toho vlastně pivovarského biznesu tak nám vlastně jako fandí a jsou rádi, že něco takového vzniká v rámci Prazdroje, že to jako je zase něco nového na tom trhu. Uvidíme, no. Jako zatím je to takový, že samozřejmě jsou jako ty názory nebo reakce na obě strany, ale máme tak jako pocit, že vlastně
už se nám tak jako dostává takový zdravý míry tolerance. Jo, a to se bavíme i o hospodských vyloženě? No, tak ta, u hospodských zrovna tam jako jsou to, řekl bych, jako spíš jednotky těch, který vyloženě řeknou, vy jste z Prazdroje a jako my vaše pivo nechcem. Jo. Jako samozřejmě takový taky existují, to nebudu říkat, že ne. Na druhou stranu jich je jako relativně málo a spíš naštěstí se jako ty lidi vlastně nechají přesvědčit a ochutnají to pivo a když jim chutná, tak ho vemou, když jim nechutná, tak ho nevemou. A to nemusí vlastně vůbec souviset s tím, jako jestli jsme Prazdroje nebo ne. Jo. Jak vypadá váš typický zákazník, když mluvíš o těch hospodských? Nemyslím koncovýho zákazníka, myslím toho hospodského. No, jsem to trošku už předtím nakousl, jako jsou to takový ty ochutnávkový pivnice, pivotéky. My hodně třeba jezdíme i pivní festivaly, takže to není jenom v hospodských. Díky covidu jsme se teda dostali i do nějakých jako krámů, jako Kaufland, Makro, Kaufland Albert Makro a podobně, e-commerce, Rohlík a tak, takže i tohle jsou pro nás vlastně jako velký a důležitý zákazníci. A z těch hospod je to o tom, že jsou to takový ty hospody, kam lidi už jsou zvyklí jako vyhledávat mini pivovary. No. Pro nás je zajímavý jako každý hospodský, na druhou stranu zase jsme trošku omezený tím, že vlastně my jako nemůžeme vlastně moc líst do zelí třeba Prazdroji. Čili nemůžete být jako v prazdrojských hospodách na ČEPu? No, teoreticky. Teoreticky, kdyby si o nás hodně říkali, tak teoreticky můžeme, ale je to takový tenký led, že se snažíme jako i ať už z naší strany nebo ze strany Prazdroje to držet trošku jako odděleně. A samozřejmě ty případy jako existují, budou existovat, ale není to jako primární cíl. Kdybychom chtěli prodat jako 10 000 hektolitrů v prazdrojských hospodách, tak jako v uvozovkách stačí lusknout prstem. Čili je to spíš o tom, že nechcete, než by to nešlo. No, spíš tak. Já bych trochu navázal na to, jak jsem se snažil dostat. Bylo to teda strastiplná cesta. Což potom, když tak některý z vás upivá, ale jak to vlastně máte vymyšlený, dokud není možný ten pivovar otevřít, jakože bude oddělený z toho areálu ven a bude sem jako možný volně přijít. Jak to jako řešíte pro ty návštěvníky, když se vlastně někdo chce přijet pro suda, tak jako hodinu bude na bráně, jezdí tam a zpátky a pak teda řekne, no tak já radši si koupím tady Starobrno, nebo jak to funguje? Ne, my máme už jeden takovej malinkatý skládek před bránou, takže a tím, že obchod jako v Plzni řeší Michal, tak vlastně Michal je připravený komukoliv prodat tuhle jednotlivý zboží. Momentálně ho i rozváží, takže než budeme mít dalšího prostě pomocníka, tak to běží v tomhle režimu a většinou ten obchod teda běží na nádvoří před návštěvnickým centrem, anebo se vozí zboží na místo, jakože do hospod nebo těch ochutnávkových pivnic. A co se týká návštěvníků, tak se teď snažíme nastavit pravidelnou turistickou trasu. A to by mělo fungovat tak, že vlastně lidi přijdou do návštěvnického centra Prazdroje, řeknou, že chtějí do proudu, objednají si tadyhle tu trasu. A stejný průvodce, jako je pro Prazdroje, akorát, že speciálně vyškolený tady na náš provoz, tak ty lidi přiveze sem. A cestou jim povídá o celém tom projektu, proč tady ta budova vlastně stojí, jakou má historii, zastaví se cestou u bednářů, takže je to jako docela hezký. Už jsme měli dvě takové testovací prohlídky a asi do 14 dnů bychom to měli spouštět. A vlastně potom tady na pivovaru, tak už s tou skupinou jdeme i my, povídáme o pivovaru jako takovým, ochutnáme tady nějaký piva, většinou tak 2 až 3 vzorky. A Zatím jsou odezvy dobrý, ale říkám, že jsme jenom 2 termíny. Jakým způsobem tady u vás vznikají receptury? Protože třeba tady, co má před sebou to nealko, tak to je jako za mě asi jedno z nejlepších nealko, protože si v Česku můžu koupit, to moje oblíbené pivo. Je to jako o tom, že ty máš ty zkušenosti s tou volbou sládku a obecně s vařením piva, tak k tomu přistoupíš jako stejně, nebo se ta tvoje práce liší v něčem od toho vaření na tom experimentálním pivovaru nebo v té velké várně, kde to tady jako funguje malinko jinak? No vlastně stejně, tak jako připravuješ nějaký recept, tak to znáš. No znám, ale... Takže tak... nějak si to představuješ, zvolíš suroviny. My jsme konkrétně to nealko, tak jsme trénovali na malej várně, protože to je jedno z těch 5 základních piv. A ty jsme si vařili, že jsme ještě neměli pivovar, tak jsme si aspoň chystali receptury a v uvozovkách jsme si ověřovali.
aby jsme aspoň mohli lidem nabídnout něco jako pivovar teprve stavíme, ale pivo vlastně můžeme uvařit jinde, bude chutnat asi takhle. Mm-hmm. Takže to jsme dělali s těma 5 základníma a tak to takhle vyšlo, no. No, abys trošku poodhalit, jak to vlastně vzniká tady tohle konkrétní pivo, že nealko teda jako vůbec není běžný artikl malých pivovarů. No, tak tady my využíváme hlavně výhodu toho, že máme průtokový pastér, což je vlastně na celé té výrobě takovej nejzásadnější krok, protože vaří se to úplně stejně jako jiný pivo. My vaříme mladinu, která by se hodila na IPU a je to poměrně hodně chmelený pivo, jak na hořkost, tak na aroma. Potom kvasí novým kmenem kvasinek, tady u nás to distribuje Fermentis, ty LA01. Jo. Takže ty poměrně spolehlivě prokvasí jenom úplně nejzákladnější cukry. Potom přidáváme chmel a to pivo v podstatě může standardně ležet, že ty kvasinky neumí kvasit dál, takže ten proces se zastaví. A po nějakém dosycení tak v podstatě pasterujeme a co nejrychleji stáčíme, aby tím to pivo v podstatě zavřeme. A šlo by to i bez té pasterace? Nebo je to jako nezbytný krok? Šlo, ale bylo by to strašný riziko, takže jako pro nás je to nezbytný krok. Určitě jako nemohli bychom to pivo pustit z ruky, to bychom se báli. Jak kvůli skladování, tak kvůli případné kontaminaci. Tak tam stačí běžná zase kvasinka z jakéhokoliv jiného piva a vlastně dokvasí ten zbytek, který tyhle ty 0,1 nechávají být. Takže to by nešlo, no. Mm-hmm. Jak u vás třeba vypadá složení toho mixu, který prodáváte? Myslím, jednak druhova piva a jednak obalama. Já vím druhy piva. No, klidně můžeš říct druhy piva. Já pak řeknu ty obaly. Výborně, tak si to výborně rozložíte a pojďme na to. V podstatě jako v těch 5 základních piv to sledujeme, protože limitky se do toho nedají moc dobře počítat. Ale ležák a 10 ale, tak jsou si tak, dejme tomu, sobě rovný a dělají ten největší podíl. Potom jako těsně v závěsu za nima, tak je vlastně žitná IPA, za ní je stout. A u toho nealka to zatím neumíme úplně změřit, protože jsme ho vůbec neprodávali do lahví ze začátku, že jsme nechtěli jako jít do nějakého rizika, než si to trošku víc ošaháme a zjistíme, jak to pivo je stabilní právě po stáčení, protože pasterujeme před stáčením, takže vlastně i ten krok stáčení jo. Může být jako rizikovej. Takže jsme ze začátku jeli jenom sudovou variantu a až potom, co jsme si ověřili, že je to pivo stabilní v lahvi, že se snažíme to tady držet čistý a zatím se nám to daří. A vezmu si to třeba někde na stál na Čepaj, jako nealko pivo, takovýhle? No zrovna tady v Plzni, jo. Já teda tady v Plzni vím o jednom až dvou podnicích a to jich tady máme výrazně jako málo, takže jde to na Čep, jako ta sudová varianta jde hodně. Zrovna to nealko jako vlastně teďkon přes léto tak frčelo jako fakt suprově, no, že ta čepovaná varianta tím, jak si říkal, je to vlastně pivo, který jako moc malých pivovarů vlastně nevaří. Takže pro nás je to docela jako zajímavý artikl, který můžeme těm hospodským nabízet a dost často nám to otvírá i dveře, no. Vlastně spousta si veme nealko a když jim zachutná nealko, funguje to, tak třeba vyzkouší ještě jedno pivo a tak, takže nealko jako funguje, no. Jinak, jak se ptal ještě pak na ty obaly, tak to je taková zajímavá disciplína. Teď za ten poslední rok se to jako přehoupalo nahoru a dolů, protože my jsme vlastně pivovar začal vařit pivo loni na konci září. V prosinci jsme měli pivo k dispozici, měli jsme ho hezky nastáčený do sudů a týden byly otevřený hospody a pak se to zavřelo na půl roku. Tak to bylo takový zajímavý, takže v těch prvních půl roku jsme v podstatě prodávali 98% piva v lahvích. Hodně nám tenkrát zachránil zadek, rohlík a další jakoby tyhle ty velký hráči v tom e-commerce, protože jsme neměli vlastně žádnou distribuci, my jsme byli úplně noví. Pivotéky vlastně jsme neměli oběžděný, byly zavřený, možná měli okýnka, ale jako ten sortiment víceméně zužovali. No a to jsme fakt prodávali 98% lahve. A jakmile se to odevřelo, tak se to postupně začalo úplně obracet a dneska jsme na 80% sudech. Možná taková trošku kontroverzní otázka, jak to vlastně máte s pivovarskou komunitou a s tím, jak vás jako přijímají nebo nepřijímají, protože mám pár kamarádů, kteří jsou jako hodně proti tomu, jako co tady děláte, pak jsou zase jako někdy nadšení z toho.
Jak se k tomu jako stavíte, nebo jak se v tom jako cítíte sami, tady v té roli takové jako mini pivovarské, velkopivovarské, jako na hraně něco mezi tím? Tak ono je to docela složitý, jako přesně každý má nějaký pocity a každý má svůj postoj, ale mě třeba konkrétně ty kamarádi, se kterými se bavím, tak jako žádný z nich není, buď mi to neřek do očí, anebo to není jeden z těch, který jsou vysloveně proti. A zase třeba si cením toho, že právě tadyhle ty lidi z branže, tak když se spolu bavíme, tak jsou schopní jako konstruktivně říct, jako já nevím, ze 5 piv, 3 mi chutnají, 2 ne, a tak to mám. A je to úplně normální. Ale že vlastně jako jsem se nesetkala s tím, že by byl někdo vysloveně nesnášenlivý nebo nepříjemný, tak asi mám štěstí. Také nechci potkat, když tak, tak mi je neukazují ty tvé kamarády. Tak se, když takhle jste v komentářích nebo něco. Já myslím, že to takhle jako hodně funguje v té jako pivovarské sládkovské komunitě, že tam jako stejně jsou všichni ještě ve finále spolužáci. Nebo, no, to je pravda. Tak nějak jako je to vlastně jako víc přátelštější, než když se pak jako dojde na ten opravdový biznis a na to potkávání v hospodách jako na obchodě, tak tam už to samozřejmě může docházet k nějakým jako třenicím. A dochází? Jako asi dochází, ale není to nic jako, jako jak říkáš, asi jsou lidi, který možná ležíme trošku v krku a jsou lidi, kteří vlastně jsou jako kamarádi a vlastně nějak jako se nepřekážíme. Jako my bychom spíš jako, my nechcem tady působit žádnou jako kontroverzi výraznou jako tím, co děláme nebo tak, spíš se jako chceme víceméně zařadit po bok ostatních a nějak jako si jako hledat to místo na slunci tou kvalitou a tím, co děláme. Pro nás jako není, my tady nechceme ten trh jako válcovat nějakýma jako investicema podloženýma prazdrojem. Samozřejmě ten pivovar jako je hezky technologicky vybavený, ale jak říkám, potom jako ve finále záleží na tom, kdo vaří dobrý pivo. Na čem teď pracujete a co plánujete do nejbližší budoucnosti? Dále teda jako situace ve zdravotních věcech téhle zemi a budeme všichni moc chodit do hospody a nebudeme zavření doma s těma kuželkama u televize? Tak my samozřejmě nevíme, co se bude dít, ale tak přejeme si, že jo, aby bylo všechno víceméně normální. Takže se chystáme, že budou Vánoce, že se bude normálně chodit. Budeme mít vlastně teď, jak říkal Michal, výročí první várky. Takže tam chceme vařit výroční ležák, trošku jiný, než co máme v základní řadě. A potom na Vánoce tak chystáme v podstatě takový silnější pivo s kávou. Dneska jsme ochutnávali nějaký prototypy, tak se ještě trošku dohadujeme o dávkování a pak bychom chtěli možná pustit něco tady z těch dřevěných sudů. Co tam tak jako leží třeba za zajímavý piva? Tak tady je to hodně namíchaný, protože jsou tady sudy po bílém víně, po červeném víně a po české whisky. Ta je zase ve variantě nakuřovaná a obyčejná. A ty piva, tak v tom máme vlastně od boku přes naší standardní žitnou IPu, stout. Tady je po bílém víně Brutypa. A pak tam máme ještě nějaký silnější ale a belgický piva v sudech po červeném víně a po whisky. Takže jako něco z toho... To z produktu, když to tak jenom počítám. Ano, tam něco je jako kratší dobu, něco delší dobu, takže... Chceme si vybrat 2-3 věci maximálně, které by byly už hotové teď do těch Vánoc. Kdybyste byli pivo, jaký byste byli pivo? Kde bychom vás našli, kdybyste byli hospodě, pivotéz, jaký byste byli druh piva? Kdo by vás pil? Tyjo, to je srandovní otázka. Já si myslím, že bych nakonec byla ležák. Klasický český ležák. Nebo nějaký šmrcnutý tady zahraniční machmelama. A možná něčím šmrcnutý, no. Voňavej ležák by jsem byl. Já nevím, já bych musel nějaký chameleon. Ne, já nevím, já to tak nějak mám, že to tak jako střídám vlastně hodně. Jako samozřejmě vracím se furt k ležáku, ale mě nejvíc na tom vlastně baví to ochutnávání.
takže abych asi tak nějak bych se musel jako různě přebarvovat. Jako jednou IPA, jednou kyseláč, jednou ležák. Speciální várka bys byl teda. Asi nějaká speciální, nebo limitka, já bych byl limitka. No a kde bychom vás našli? No mě určitě v hospodě. Vlastně. Možná ještě na pivním festivalu. Jo. Všude. Ale jako lahve dobrý v pivotéce, ale prostě furt v té hospodě je to jako hezčí zážitek. Dobře. Ještě něco, co byste chtěli říct závěrem? Nevím, tak já bych asi byl rád, aby nás vlastní lidi tak nějak jako nehodnotili podle toho, komu patříme, ale podle toho, jaký pivo vaříme, a aby ho minimálně vyzkoušeli, a když jim nebude chutnat, jak je to úplně v pohodě, jako pivovaru je dneska spousta, vaří spousta různých jako skvělých piv. A nemusí to být zrovna to naše pivo, nebo ne všechny naše piva, může jim chutnat jedno a je to úplně v pohodě. Tak spíš jenom, aby vlastně neměli ty předsudky ty lidi, no. Že to je pro mě asi takový jako nejdůležitější, že vlastně fakt jako nám nejde o nic jiného, než vařit dobrý pivo. Asi tak. Já bych všechny asi pozvala, aby se když tak přišli podívat, a jestli má někdo názor, že to tady máme lehký, tak s náma může klidně pracovat chvilku. Přijímáte stážisty, jo? Můžeme udělat takovou předváděcí akci. No a fakt jako přijďte a ptejte se nás, jako my jsme fakt otevřený všemu, jako rádi se s lidma bavíme, který prostě pivo mají rádi, tak jsme tady pro všechny. Tak jo, tak já děkuju. Přátelé, takže to byla Lenka Straková, Michal Škoda. Děkujeme za pozvání. Já děkuji, že jsem vás tady mohl natočit a popovídat si s váma, no a přeji vám, ať se nám dobře daří. No a přátelé, vy sledujte Osobnosti piva nejenom tady na YouTube, ale na všech sociálních sítích a samozřejmě i na platformách podcastových, jako je Spotify nebo Apple Podcast, nebo tady všechny ty různé sítě, které jsou k tomu. Takže díky za sledování a zase někdy příště. Jo, díky taky. A zdraví taky. A dej Bůh štěstí. A zdraví. Máte nějaký plány jakoby na rozvoj? Je jako to cílem třeba proud zopakovat i v jiných areálech Prazdroje, nebo je to prostě jenom unikátní využití této budovy a nejsou plány, že by v Došovicích třeba se postavil jako proud číslo 2, který bude obsluhovat, já nevím, Severní Moravu nebo něco takového? Ne, takovýhle plány určitě nemáme. Jako postavit no, my ne. Asahy někde jako vidí se... My je nemáme, ale... Ne, postavit jako druhý proud asi tady jako v Čechách úplně ta ambice jako není. Na druhou stranu furt jsme jako jedna firma, máme nějaký program volba sládků, tak třeba někdy volba sládků vaří něco od proudu jako kolaboračku. Jo, to by byla zajímavá spolupráce dvou nezávislých firm. Ne, tak to jsem spíš, to jako spíš jako pro vtip, ale možná, že se to třeba někdy stane, jako to je těžko říct, ale jako my se soustředíme na to, že chceme budovat něco tady. Pro nás teďko jako cokoliv jiného je vlastně nepodstatný a je to hrozně daleko, takže my tady teď máme práci možná na 10 let, takže... Tak super, no.